Prima uvádí Simpsonovi. Vzpomínky na Bílé Vánoce. Santova dílna. Trpaslíkům, skřetům a leprikonům vstup zakázán. Krastyho vánoční koleda. S levákem Bobem a sekerou. Už nikdy si nebudu plést učitelky se Santovými soby. Pořád je tu teplejc než v důchoďáku. 93 dní do 28. března. Skutečného narození Krista. Zmetek. Vánoce! Pozdrav z vánočního gauče.